Poligrafické vyšetření neboli limitovaná poligrafie je jednoduchým a většinou dostačujícím vyšetřením ke stanovení diagnózy syndromu spánkové apnoe, tedy zástavy dechu ve spánku. Toto jednonoční vyšetření se provádí většinou za hospitalizace na základě doporučení somnologa, ORL lékaře, neurologa, kardiologa, plicního lékaře či praktického lékaře. V případě špatné adaptability na prostředí laboratoře a souhlasu zdravotní pojišťovny je možné vyšetřit pacienta i v domácím prostředí. Příjem probíhá v domluveném čase, většinou kolem 13. hodiny. Důležitou součástí příjmu je odebrání anamnestických dat za pomoci dotazníků týkajících se případných denních potíží pacienta, jako jsou nadměrná denní spavost, únava, mikrospánky, nočních potíží, jako jsou chrápání, zástava dechu ve spánku, lapání podechu, neklidný spánek, časté močení. Součástí příjmu je také edukace pacienta o průběhu vyšetření a příprava na něj. Před vyšetřením není nutná žádná speciální příprava, ale doporučuje se omezit pobyt v lůžku, spánek v odpoledních a brzkých večerních hodinách. Samotný spánek by měl probíhat ve volném pyžamu nebo triku, ve volných kalhotách a ve vyvětrané místnosti. Doporučujeme neužívat alkohol, myorelaxancia a hypnotika, která by mohla zhoršit výsledky vyšetření. Za hospitalizace vlastní napojení přístroje provádí sestra či laborantka ve večerních hodinách na jednolůžkovém pokoji pacienta. V případě vyšetření v domácích podmínkách přístroj napojuje pacient sám. Pokud je pacient hospitalizován, ráno po probuzení jej od přístroje odpojí sestra. Pokud vyšetření probíhá v domácích podmínkách, přístroj si pacient odpojí sám. Poté jej dopraví zpět do spánkové laboratoře. Výsledkem vyšetření je vyhodnocení záznamu ze strany lékaře a návrh dalšího léčebného postupu. Ten je pacientovi zaslán na uvedenou adresu. V případě zájmu lze domluvit osobní konzultaci ve spánkové poradně.